Tak jo lidi, konečně jsem, nebo takhle, rodiče nejsou doma, podívejte se, otevřu tady od tatové, tady furt čumí na fotbal a je to takové jako nudné, ale jako máma tady taky není, podívejte se, v kuchyni taky nikdo není a my s Igorem jdeme prozkoumávat, nebo jdeme takhle, jdeme do takové speciální ulice, já už jdu ven, tak, počkám tady na něho, jdeme do takové ulice, která je opuštěna a totiž chtěli jsme se tam podívat a doufám, že je tam 99% šance, že se prý jsi říkal, že to bohatí. Igor, kam jedeš? Ty jsi měl vyzvednout, sakra. Ach jo lidi, to je ten Igor, no. Co tam dělá? Nebo žralý? No to je to. No a... Hello Igor, what's up? Co máš? Hej, dobře kámo. Víš co, jedeme do té ulice, že jo? Auto? Tyve, jedem, ne? Jo, tak vylez. Řidiče. Jo, nezalez zase, já jsem zapomněl, že je to kámo, my jedeme do té ulice, kámo, yes. A co máš za auto, tyjo? Ale... Nějaké driftovací. A jedem lidi! Asi doleva. Jo, a až tam budem, dáme vám vědět. Igor, jedem! Tak lidi, jedeme s Igorem zase. Jak dlouho nám trvala cesta, co? Dlouho, že? 3 hodiny. Tyjo, ale máme docela jako auto, sedím, že jsme ještě jako tankovali cestou, jakože to nezvládlo. Že to bylo úplně jako jsme úplně v jiné zemi, mám pocit. Jsme v Polsku někde, ne? Nevím. Kde pak to má být? Já právě nevím, já nemám GPS, ani telefon mě táta nekoupil. Pojezdí. Nebo parkujeme to tady. Dobrá. Hezky česky. Tak. Tak jo, Igor. To mě zajímá, proč tady mají zrovna tank. Neřeš, to asi mají vojáci, jo, to zase. Tak jo, jdeme teda to tady prozkoumat. Jo, jdem prozkoumávat. Jdem prozkoumávat. Oh. Co se hra? Co pak je tady? Já nevím. Oh. Tady bychom asi úplně neměli být. Au. Jdeme radši pryč, hele, ještě se tady ztratíme. Tady určitě nic nebude. Tam se neprobujem. Co se děje zatím? Jdem. Ty tady jsou nějaké, tady bylo metro, mám pocit. Ne? O, dveře! Nefungujou. Škoda. Jdem. O, fot. To je pistol! To má pistol! Já mám pistol! Uka! Dívej! Igor, radši to nevytahuj, nebo ti ještě zatknou policajti za tasení zbraně. Jo. Ještě by... A jau, nebraně. Jdi. OK, jdem. Tak. Teď máš prestatu, já si vezmu tu baterku, co si prestatu vydá. No. Jdem. Hele, měli bychom jít spíš jako do města, tam je to taky zajímá hodně. Fuj, ty to jsme? Nevím. Ty jsi byl, ne? Ty bydlíš ve městě. No, chodíte do města, jste bohatí. Ne, až tak často. Tam ješ. Jdem. Jau. Igor, kde jsi? A, co se stalo? Jau. Hlavně to neskákej. Jau. OK, dobře. Já si dopíchnu ty steroidy, co tam... Je, tady je taky chodba. Pomoc, Igor! Spadnu! Ne! Jau!
Tady máme medkit. Kde jsi? Jo, ty jsi tam zase? Jo, tak máme medkit, pojď si pro něj. Tak já jsem se zase ztratil, nestratil. Já jsem chytrý. Je tady. Já jsem vzal medkit, počkej, já ti ho tady taky dám. Tady, tady máš medkit. Oh yes. Mám se ho do ruky, ať si můžeš dohealovat. Já mi se stačilo toho dotknout a už to mám v sobě, steroidy. Jo, jako věř. Hej, měli bychom jít už do města, jako už docela pozdě. Ale, prdlejs. Proč ty dveře jsou tak zabagované? Pusím se. Můžu to vidět bariéru. Tak jo. Počkej, vlastně tady ty dveře jsou taky povolené. O, tady bychom se mohli dostat do města. Co tady? Kde to jsme? Nevím. Jo. Igor, jsem se ztratil! Je tu tma, pomoc! Tak se otevři baterku. Já nemůžu. Nemám. Můžeš. Pomoc! Já nevím, kde jsem. Pojď, objem si baterku. Nemůžu, Fko mi nefunguje. Pojď, rychle, tady, pojď. Co je tady? Tady nic není asi. Hele Igor, měli bychom jít docela do města, hele. No. Jestli se tam dostaneme, víš cestu zpátky, ne? Ty jsi chytrý, hele. No, jo, 100% vím. Takže tak jdeme. Teď to půjde doprava. Dobře, to mě No, tady to nebylo, to si nevím 100%. No. Jo, tady to je. tak jdeme do města, Ne, počkej, tady to je, tady má. Jsi si jistý? Jo, na 100%. Já nevidím Igor, kde jsi? A tady jsi. Ty to jsme? Nevím, ale na 100% jsem si jistý, že tady to určitě vede. Kurně. Já jsem se možná... Ne, já jsem 100%. Já si dělám jen z tebe srandu, že jsem se ztratil. Kurva, já se ztratil. Igor! Počkej, mě se tam nejde dostat, počkej Igor. Shiftem. No, pojď shiftem. Počkej. Je tam nejde, tam musím letět. Já si nemůžu hýbat. Já jsem v tobě asi. Jdeme Igor. Tak už jsem venku. Já taky. Igor, kde jsi? Jo, tady, dobře, jdem. Jo, jsme venku! Jo! Jsou dveře. Dveře, jdem dovnitř, běž! Tady nic. Hej, tady se zabydlíme, Igor, zabydlíme se tu? Já zabírám si tuhle malou místnost. Ok, tak já se zabírám tuhle. Garáž pro auto. Igor, to je super. Kde si dáme? Hej Igor, tak já už budu tady v našem novém baráku. Jo. Já si tady budu dávat už věci, tak jo, je to docela pohodlné. Takže jdeme si tu dát... Jdeme si tu dát nějaké věcičky. Co tady máme? Basics. Metal. To mě zajímá. Sakra. Tak jo, Igor přijede za chvíli s autem. A já tady si mezi tím vybavím pokoj. Kde mám to parkovat? Tady. Furniture, tady je furniture. Aha, tady jsou jíždí. Tady bude tady bude jakže obývák a kuchyň.
Tady bude kuchyň, tady bude obývák, nebo tady bude kuchyň, takhle, nebo uvidíme, tady bude asi obývák. Tak, auto je zaparkované. Ještě bych ho měl vypnout, tak plýtvám benzínem. A tady bude, jo, tady bude vany a takhle. Tak, já si jdu do své místnosti. Sakra, ta vana je těžká. Tak, mám svou místnost a jdu tady něco robit. Tak, jau, jsem se zranil. Nevím, jak to vůbec patří, počkat. Tak, jo, dobré, super, máme tady vanu. Nyní potřebujeme i toaletu. Igor, vyměníme toaletu, jo? Jo. Je tady nějaká stará, prosím tě, vyhodí ven. Jo. Ty vogo, fuj, do tady může mít takovou toaletu, fuj, prase. Trošku se rozbila. Nevadí, to nikoho nezajímá. Tak jo, máme tady umyvadlo. Já si myslím, že jo, že to je dobré. Tady si dáme nějaké ty blbosti tady. A já si myslím, že jsme si tady dobře vybavili baráček. Co tady ještě můžeme dát? OK, takže kuchyň mám vybavenou, Igor to šel dát. Tady bude asi obývák, takže tady dáme nějaké... Toto, ježišmarja. To je těžké, to je těžké. Těžké. Já to zvládnu, ale to je těžké. Fuj. Fuj. Ještě ke zdi to přitlačit. Tak. To je těžké, ty fakt. K tomu si dáme nějaké šuplíčky, to už není tak těžké. Tak, to už. Tak. Tak co, Igor, jak se ti bydlí? Tady mám základku. Jo. Kde jsi vzal ten počítač, ty dezočork? Co si tady dáme dál? Igor, chceš mlíko? Tady bylo, leželo tady na zemi. Mlíko? Mlíko tady máš. Tyjo, kde jsi? Tak. Co tady dáme dál, lidi? Tady by měl být počítač. Čekat. Epizoda 2. Kde jsou sakra? Nemůžu jinak počítač. Jak tady máme nějaké krabice, že jo, trošku. Ještě nerozbalené. Igor, máme tady to tvoje, tu tvoji objednávku, co jsi objednával z tému. Nějaké věcičky, tady si dáme na to. Nějaké naše věcičky. Tak, postel mám hotovou. Tady to... Můžeme dohážet i z mělý mlíko. Snad to nesežere. To si to dát k obědu. Jestli to sežere, tak asi nevím co. To bude špatné. Já si by the way do svého pokoje dám stůl. Tady nemám nic kompletní. To byla mňamina, to mlíko bylo jak kámen. Jenom můžu se zeptat, kde je záchod? Už tady nemáme záchod. Máme záchod, podívej tady. No já jsem ho ještě nenamontoval, tak dej mi chvíli. Ty vogo, mě je špatně, se jdu v rovenči.
Ježišmarja, no trošku, ježiš, hajzl. Fuj. Ten hajzlík nedrží. Počkej, jako narovnám. Update. Hlavně, že to je pračka. Pomoc! Pračka. Trošku tak. Pračku tady dáme. Vannu. Hajzle. Igor, nevšimej si, co, nekoukej se tam teďka chvíli, ano? Hlavně to, zabarikádovat, nic. Aha, ty hajzle vyhážeme ven. Sousedí, chcete? Ne, nechcete? Mě to nezajímá, jo? Sežerte si to, nasle. Tak jeden, kde ten druhý? Ty pod postel si dá. To je boucha. Nic, jenom vyhazu staré záchody, které tady byly. Můžu se tě zeptat, co jsi to koupil za XXL pračku? To je na naše oblečení. Takhle. To nic, to si nevšimej. Ty tady ani nemáš kuchyň. Já ji udělám. Kde jsi vzal ten počítač, ty ho nemůžu ho najít. Kámo, já ho nedám. Počítač, Comic Props, nic. No. A pozor, něco jsem viděl. Jo, yes! A tables, kde jsou tables? Takže to je v Comic Props. Hej! Kde jsou stoly? Tady. Gears, beams, main characters, furniture tady. Určitě si to nezapomeň dát topení, jo? Jo. Aby ti bylo teplíčko. Tak, já si tu dám topeníčko. Stoleček si tu dám. Jo, topení tady dám hned. Pak tady dám kompl. To je rádio, to nechci. A klávesnici. Tak, tady dám elektřinu. A jde myš, přumíš. Počkat. Tak jo. Samozřejmě, že si musím k tomu dát pivo. Tak počítač by se měl. Staré počítače, co tady byly, ty vyházíme ven. Tak jo. Staré počítače vyházíme ven. Jež topení! Staré topení! Ježišmarja, tady je ještě. Jsem zapomněl. Vyházíme to všechno ven. Do popelnic. Dětem to dáme, nebo nevím co. Starý postely tady jsou. Různé. Vyházet ven. Tu taky vyházet ven. Koupil jsem nám nový stůl. Ty jsi byl v Ikei? Před chvíli? Jo, byl. Jo, kolik to stalo? Ale docela hodně. Ty jsi vlastně bohatý, že? No, to se nedá říct. Já si možná za chvilku půjdu koupit nějaké jídlo. Hej, mám tady jídlo, čínu, chceš čínu? A? Já vím, že máš rád jako sushi a takhle, jo, ty věcičky, no. Kde jsi? Tady, no, to máš. No, Čína. Jdi říkal, dobrá čína. Nám. Tak jo, toto vyházíme ven, barák.
To vyhoď ven. Radiátor dáme do neobvyklého. Prosím tě, kup i koš. Tady. Jo, já si tady dám jenom rádio. Vyházíme všechny věci ven. Možná i vánoční výzdobu bys mohl koupit, už jsou za chvíli Vánoce. No, počkej, koš si chtěl? Jo, a vánoční výzdobu. Jo. Tak. Koš. Žádný jiný jsem nenašel. Nevadí, prostě tam něco dej, narvě tam něco dej. Kýbl. Toto vyhodíme všechno ven, je to topení tady. Sousedí, sežerte si to, třeba to je jedno. Koš. Paparapam. Vypadá to docela dobře. Tu čínu vyhoď potom do koše, já si zapnu kompl. Tak jo, dám si tu židli, kde je židle? Dám si tu... Takovou židličku. Prčic. Blbá židle. To je pro změnu otočené na mě. Kurňa, tady mi lítá. Hej, máme tady 2 staré židle. Chceš? Ne, já mám. Třeba, nevím, prodej do IKEA, nebo na Temu je prodej. Za to můžu vydělat. No je vyfoť, jo, hodě. Temu třeba. Tak. Já si tady dám ten jezdící gauč, který mám z domu. Co mi zmizel můj... Počkej, dáme ho trošku sem, tak. Já koupil jsem zbršenový koš. Jo, určitě, kup, to je dobré, to není ztráta. Sedím ti tady židle. Tak jo, jdu hrát na kompu. Víš, to je trošku nakřivo, ups. To dáme sem trošku. Perfekt, jdeme na kompu. Nebo nejdem, jdeme ještě, musíme tady něco dodělat s Igorem. Já koupím jenom palivo, nějaké malé. Málo paliva. Tak jo, to bychom měli, můj pokoj je asi hotový. Můj taky. Kde jsi to vzal? No kupuj palivo. Co tvůj pokoj, jak se mu daří, ale jo, dobré. No, palivo. Můžu do toho praštit? Ne, opovaž se, já jdu vedle, jenom kouknout se, něco dodělat, opovaž se, něco s tím udělat. Proč to všechno rohá hoří? Au. Tady bydlíme. Neboj, to uhasíme. Kde je všechno, Igor? Bacha! Igor, proč to nic není? To všechno schořelo? Igor, proč to nic není? Kde je všechno? Ty, ale to ty jsi ve špatném baráku. A kde je další barák? Nevedle. Vedle? Tady? Jo, jsem doma. Igor, ne, můj kompl, ne. Pryč, fuj, starý tím. Fuj. To je ble. No, Igor!
Hodím ne, proč? To všechno bouchá. Pomoc! Igor, to totálně všechno bouchlo. Můj počítač. Co se to sakra stalo? Protože moje láska žije. Tyhle barák je prokletej. Souhlasím, Igor, ale s tvým pokojem je asi amen, hele. Je mi to líto. Tvůj pokoj je úplně zničený. Moje auto! Moje auto mi bouchlo před očima. Jdu si koupit nové autíčko. Igor, utíkej, to bouchle. Igor, musíme okamžitě odjet s tadyma. Tak nasedej. Kde jsi? Čekám před barákem. Musíme si najít jiný domov. Čekám před barákem, kde jsi? Už jedu. Ty fakt pryč tadyma. Ať si fakt domů, jsem šťastný za to, co mám. Sakra, kde jsi, tyjo? Já jsem si kupoval nový auto. Nasedat. Moje auto, že bylo drahý. To fakt ne, Igor. Igor, what the hell? Co to je? Igor, rychle! Sice nás zatknou, ale ať jsme hlavně doma. Ne, moje druhé auto. Najdi si nějaké lepší. Mám, zase to starý. Jo, jedem. No, já nechci říct, já nemůžu říct. Počkej, jedem. Lidi, a z toho máte poučení, že si vždycky važte svého domu, co máte, že jo, Igor? Jo. A my teďka už pohodit se, nic se nemůže stát. A jedeme domů. Jo. Ztracím kontrolu nad řízením. Ne, Igoru!